Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u prvního dílu ze hry Fight the Dragon. OK, jedná se v podstatě o novou hru na Steamu, která se dostala z Early Access zóny a jedná se o takovou tu hru, kde můžete lootovat. Teda kde je hlavním principem lootovat a levelovat svoji postavu. Zároveň můžete vytvářet svá vlastní dobrodružství a sdílet je s ostatními hráči. My si samozřejmě spolu do budoucna zkusíme udělat jednu sérii, kdy postavíme vlastní dobrodružství, úplně oddělené jakoby od hlavního principu hry, teda jednoho z hlavních principů hry, a tím je lootovat a sekat ostatní dobrodružství. Chápeme, ne? Ne? Nevadí. Tak jo, jdeme na to. Jak vidíte, můžu hrát buď na kontroleru, nebo pomocí myši a klávesnice. Takže, já to zkusím výjimečně na kontroleru, jestli to nebude náhodou lepší. Počkej, ať sem. Ať sem, chlape. Start. Oh yeah. Našlo to logitekácký kontroler. A tady je už úvodní obrazovka po načtení. Tady vidíte, že jsem si jen tak zkusil vytvořit charakter Trollolo, což je fighter. Když tam added a new character, tak tu máme Firelorda, Ice Wizarda, Black Rogue, anebo fightera. Já jsem si výjimečně zvolil fightera, protože jsem si chtěl vyzkoušet prostě klasický hack and slash v pravém slova smyslu. A jinak tady jsou samozřejmě i další tady, co můžou jejich specifické zbraně těch charakterů. Tady vidíte, že fighter má třeba ty hand hammer a tak dále, prostě velký swordy a sekerky a kopí. Naproti tomu wizard je klasika tak, jak ho známe z fantasy, to znamená hole, hůlky, krystaly a knížky. No a Raguna to je v podstatě kapku zajímavý, že zrovna Roguna má nějaký crossbow, což je samozřejmě kuše. Spear to bych třeba spíš čekal u nějakého huntera nebo rangera, ale dobře, dejme tomu dual daggery, chápu, dual sword, dejme tomu shurikeny, chápu taky. Já jdu tadyhle Bčkem zpět a pojedeme za fightera s názvem Trollolololo. Tak. Poté takto vyjdete. Hello, what's up? Poté takhle normálně vyjdete tady z toho domečku, což je něco jako váš svět. Kašlete na to, že to vypadá jak v Minecraftu, kostičky. Hratelnost je úplně někde jinde a něco jiného. Tady si můžete customizovat svůj charakter, to jsem osobně ještě neskoušel. Samozřejmě si můžete dát lepší čumák, ošklivější čumák, podle toho, co uznáte za vhodné. Dělá se to LBRB. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Ne, tím si jenom vybírám, tady můžete change armor si na sobě zapnout. Change name, já skutečně ještě nic nemám, takže nemá cenu nějak tady více polemizovat. Oho, dobře, ty budeš pravý Trollolo. Workshop ze Steamu a dodej item. Je tady spousta achievementů a spousta jiných věcí. Skutečně jsem koukal, má to Steam Cloud, všechno možný achievementy, workshop, bomba. A tady vidíte, že můžeme vytvořit vlastní adventuru, tu si později potom zkusíme v nějaké samostatné série, nebo se můžu schovat do domečku, kde se switchuje charakter. Tady jdeme na adventuru, jakoby na dobrodružství nebo online multiplayer, který já momentálně nepůjdu, jelikož si to chci jen tak projít ze začátku sám. Já vůbec nevím skutečně, o co jde. Tady víte, že jsem zkoušel nějaké tutoriální misi. Dáme play adventure. Můžu říct, že na ovladači se to mnohem lépe ovládá než klávesnici a myši, je to takové příjemnější. Ještě co se vám mohl ukázat? Počkej, option se vám mohl ještě ukázat. Game settings, klasika. Nějakých pár position auto pickup, nevím. Prostě že automaticky to pick up na lektvary, grafické settings, vidíte, že tady není nic zvláštního. A kamera settings, klasika točení, audio, switch input, to je znamená, že si změníme zdroj. Což nevím, jestli to je adekvátní mít to takhle. A počkej, když je blue SAD, tak to skutečně je mrtvý. Což má výhodu. Když budete hrát, polijete si klávesnici,
vůbec nic se nestane a nic to neudělá. No nic, jdeme na to, dáme adventure. Tohle je samozřejmě jenom gameplay video, na tuhle hru v podstatě nemůže být ani nějak v podstatě walkthrough, jelikož to je odvozený od v podstatě od toho, co hrajou, od toho, jak budou ty arény, a to je nahodila žádný specifický cíl na ně, vždycky jenom někoho zabít, když to budou spíš takové gameplay obyčejná videa. Nebo můžeme to říkat třeba playthrough seriál, každopádně to nemůže být walkthrough. Jak vidíte, tutoriál, tohle je tvoje první adventura, kde nás to naučí, která je jakoby zasazená mezi ruiny nějaký bla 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 bla. Tak. Samozřejmě budete mít normálně v popu. OK, Bčko je nějaký charge. Ačko nic nedělá. A, Ačko seká. Xko nic nedělá. Já jsem zvyklý třeba Ačkem v mnohých hrách skákat. Podle mě. Ono to jde vyskočit. To jsem nevěděl. Ale jenom přes jednoduché bloky. Jo, Ypsilonem se dělají úskoky, ale stojí to manu. LTčkem blokuju. Když zmášnu LBčko a pak dám třeba Ačko, tak to udělá co? Mi nepřipadá, že by to něco dělalo, nějaký fireball. Počkej, takže tady to je spíš něco jako knockback, jestli to dobře chápu. Tak, tady máme prvního pocestného. Talk to. Nazdar, povídej, Emile. A další treasure hunter. Tyhle ty roviny jsou plné všemožných odpadků a tak dále. Nikdy nevíš, co najdeš. Ale buď prostě opatrný na monstra, bla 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 bla. Že slyšel několik jakoby zvláštních zvuků poslední noc. Tak jo, use effort Bčko for heavy attack. OK, takže Bčko je heavy attack. Tady máme první loot. Gloves of Uncertainty. Dobře, OK, Xko. A UFO, tady je, že jsem našel nějaký glovesky. Item, který na sobě ještě žádný nemáte, tak se automaticky equipne. A kdykoliv se můžu kouknout pomocí tlačítka back, na klávesnici to bude něco jiného, do svého inventáře. Jak zjistím, nemám glovesky, tady, tak. V podstatě je to junk, jestli to dobře chápu, odpad. Common je obyčejná věc, common je obyčejná, junk je v podstatě odpadní věc bez ceny. Jenom mi kapinku. Tohle ta rotace mi vyhovuje. Jenom mi. Počkej, můžu to i naklánět nějak víc speciálně. Ne, nemohu jenom takhle rotovat, super. Jenom mi kapinku nevyhovuje to moderní vzevření toho prostoru té hry, jako dobře. Nemyslím jako in-game, jako tadyhle ty kostičky a tak, ale myslím ten hud, to grafický menu by mohlo být takový víc epičtější, aby jsem si to víc užil. Kapinku mě to odvádí, jak kdyby to byla nějaká střílečka. Dáme heavy. Tak jako heavy to sice je, ale že by to něco fest udělalo, to bohužel říct nemohu. A ale česta. Open chest X. Našli jsme ten potion a můžu vám říct, že na ovladači je to všechno mnohem lepší, jelikož tu mám všechno pohromadě než na klovesnici a myši bych to musel honit. Tak, právě jsem vypil svůj první lektvar. Vyskákej, já to už na tebe moc složité. Mě zajímá, co všechno je možné zničit a co ne. Já jsem děsně tohle to už vypadá hůř. Tohle to bude skvělá odreagovávačka, tady ta hra. Rád si s váma vždycky dám gameplay takhle. Počkej, já tady to jsi schopný? Takže je tady něco jako parkour. Tak. Což by se rozhodně líbilo Matrixovi z roznové lhoty. A máme tady ještě Rage Potion. X. Tak. Ale i když ten mi v podstatě, počkej, special stats. Jak já to ale? Já zatím momentálně nevím, jak to mám použít, abych řekl pravdu. Tady nikam jinam už asi nemohu se podívat. Co dělá tamhle ten waypoint portálu z exitu? Jsem ho zašláptil do země a zmizel. Checkpoint, aha, to je checkpoint. A checkpointy mi restornují můj health.
A daj mi extra život vždycky, když jich dosáhnu. Dobré vědět. Uděláme úplně tady nějaký epický dobrodružství společně. Uděláme na to úplně vlastní sérii na tohleto. To mě bude bavit. Jako takovou oddychovou. A to bude myslím dobré. Oh. Já jenom zkouším různé triky fígle. Jestli můžu v podstatě, jako v podstatě dobře uskočit. Grafika jako ve hře, přímo ve hře mi vyhovuje, je to docela takový sympatický, skutečně to je jak Minecraft z jiného pohledu, ale vypadá to samozřejmě líp než Vanilla Minecraft, ale zase prostě mi tady... Já bych ocenil prostě jiné menu. Kapinku mě to odvádí od toho, že to je takový fest moderní. Tak, zároveň mi to připadá nějaká flashovka. Takže jo, what? Já nevím, proč jsem zvyklý, asi je to z PlayStation prostě X-kem útočit, ach fagot. Pro mě je to šílený nezvyk na tom Xbox kontroleru, já si snad ty tlačítka přehodím. Když to by bylo zase nesmysl, jelikož pak bych nevěděl co mačkat. Je tady automatické otvírání dveří a máme tady mega chestu. Herdy Sword. má nějaké požadavky, nevím co to znamená, to 5 a 6, nevím. Našel si nový sword, battery not me... Aha, že zatím nemám jakoby dostatečné propriety na toto equipnout. Jak to zjistím? Konce můžu mít alternativní sword, jo? Jo, forehouse weapon jenom. Tak, co potřebuji na ten další herdy sword, jak s tím mám přeskočit? Jo, level 2. Já nie jsem level 2. Aha. To menu je takový, já nebudu se opakovat, prostě mi to upřímně vadí, že to je takový moderní. Jo, tohle to je takový, já bych chtěl takový epičtější. Ale jako, to je jenom otázka vkusu, jo. Tady vidíte smrtí, killů a máme achievement, nail it, což je myslím to za splnění prvního úkolu. A měl bych mít možná i někde achievement za splnění jako bez smrti. Ale to možná chci asi moc tutoriální mise. Tak, takže jdeme dál za dobrodružství, dáme si ještě jednu mapu. Adventure. A kam půjdeme? I'll do a new adventure. New update, your own favorite. Bude úplně super, tyjo, takže to. Adobe Random Adventure, takže je to hlavně stavěný na uživatelském obsahu. Když dám filtering. Easiest first, jak snažší nejdřív, pak překvapně. Dobře, dáme další random. Další tutoriál. Aha. Nějaká dick site. Nějaká prostě jako to, je to mi připomíná úplně Warcraft, tu zónu v Uldanu, prostě ty, ten svět Uldan. Ale jednoznačně ta grafika je hezká, mně se líbí, myslím si, že to bude ideální hra, když by to kluci mohli dát úplně tyho na Xbox, tam často jsou takovýhle indie hry, co jsem si tak všiml. Úplně mi a navíc, když už to je na Windows, tak myslím, že na Xbox by to dostal vůbec nebyla žádný problém. Líbí se mi to, což se bude líbit asi hodně lidem, třeba co hráli Minecraft, na který se to možná snaží i orientovat vzhledem k těm čtverečkům všemožným, že tady je hodně uživatelský obsah. Na to se těším. Nevím, jak to bude dělaný na to, počkej, to je o pressure plate, jakože když něco zmáčknu a tak dále. Jasný. Ale nevím, jak to bude ošetřený tím, jako jestli tam bude nějaký jako komunitně schválený nebo něco takového. Chápeš prostě, aby se tam nedostávalo jenom trash. A já se nejdřív musím narageovat. A pak to nejspíš budu moc hodit. Oh, máme další sword. Vem to. Honíme skarab, dám mu stun a rozsekám ho. Oh, je z něj gulášovka. Rajčatovka rajská. A počkej, teď už můžu dát jakoby back. Jo, houby. Barel. Musím tam dostat barel na ten pressure plate. Super. A teď tohleto. Já tady nevím, jak mám mluvit inventář, asi nic moc. To je v podstatě junk tady to. DMG je absolutně stejný, jako teď momentálně mám.
I když já mám více hodnotnější meč, takže v podstatě nebudu měnit. A už jsem level 2. Nějak jsem to upřímně ani nepostřehl, že jsem level up. Možná to bylo tím, jak jsem vstoupil předtím do domu svého vlastního. Aha. Že jak jsem vstoupil do svého vlastního domu, tak po tom lootu všemožném mi to asi level upnulo za úspěšnou misi. Ako to mám zobrať? No, něco jsem našel. Tady je ten barel. Pick-up barel. Super, tě, já se úplně těším, až udělám nějaký vlastní dobrodružství. Samozřejmě, když si to zahrajeme, a aby jsme věděli vůbec, o co jde a pochopili systém hry, aby jsme netvořili nějaký trash, ale to stojí. Počkej, jak to mám ale upustit? Jo, chápu, ono to tam ukazuje tu ikonku. Dobře, tady to rozsekáme. A vememe si tadyhle. Tak. Super. Tady si dáme checkpoint, měl by mi dát více životů. Přesně to mi i dal. A tady máme další skarabiány. Pojďte skarabiánové. To jsou nějaký skarobové. Co mají jakoby lepku. A nový buckler, come on. X. Start. A fakt start jsem nechtěl, ale teď jsem zjistil, že aspoň na startu tady jsou další ty další věci jako Quit Adventure, Self Destruct, to je asi jako, že se nějaký suicide, nevím proč by ho měl dělat, ale dobré. Dáme back a tohle mi vylepší protection, tenhle ten buckler. Nevím, jak se to docela mě zajímá, jestli si tam budu moc dávat vlastní statistika, názvy itemů a grafiku, to asi nevím, ale zajímavé. Co by se mi to líbilo. Tož dobré, já vím, že tady na to můžu přeskočit, ale já si to nejdřív takhle hezky tady projdu. Tam asi nic víc zvláštního není, to vypadá jako, že to je spíš nějaký. Jo. To je bludiště, nahoře je mjumík, tady musíme dál. Jo, já jsem myslel, že to je jenom obyčejná. Já jsem myslel totiž, že to je jenom obyčejná voda, no. To má zkoumavá povaha mi opět nedala. Já vím, že můžu dodžovat nebo blokovat. A samozřejmě to ze začátku bude chtít kapinku více cviku. Máme tady nějaký penízky, které momentálně nevidím ukazatel penízku nikde. Když to jemu přibyde někde něco, nevšim jsem si, jenom to udělám. Tamhle česta, tamhle secret česta. Nebo se snaží být aspoň tajná. Ale vidím tu někde, jo, 48 goldů. Když vlezu takhle back, tak vlevo nahoře, to je úplně poslední, ten čtvrtý stat. Co toto je? Co znamená to? Co znamená to jedna? Teď jsem z toho takový volaký čudný. Jo, to je ten level up a já nevím, jak se tam k němu jako mám nějak fest dostat, abych řekl pravdu, teď momentálně. To jsem si nějak moc nevšiml, když dám back. Jo, já jsem hloupý, můžu si přidat buď sílu, defense, štěstí nebo odolnost. Což mi zvedá jakoby staminu. Nebo říkám stanima, to je můj defekt, tyhle nechápu. Stamina, luck. Potion drops, loot, quality and damage dealt. A damage dealt. Defense cashflow, asi zkusím dát for fun jen tak luck jako první, třeba jelikož jestli loot je tady náhodnej. Nebo aspoň to tak působí. Třeba se to hodí, i když tady v těch tutoriálních misích asi těžko bude náhodnej. Každopádně máme tady okamžitě health potiony. Si zřejmě můžu vybrat, kudy to přeskáču, a to jemu na férovku takhle na nuba. Pojď! You shall not! Počkej, to by si zase možná pas. Jo, to je hodně nebezpečný zombík. Jenom ty efekty zvukové mohly být takové vyváženější, co si budeme povídat, připadají mi příliš vykřičené. O HPčka se za tolik bát nemusím, 73 ze 79 mi nepřipadá hrozný. Máme tady další kojníky.
Samozřejmě základně hudba je docela dost zeslabená, jenom na nějakých, hele, klíče. To vás v podstatě seznámí s tou hrou, tyhle tutoriály, aspoň si nějak odzkoušíme ty mechanismy, což se mi líbí. Takže to budu moct dělat klíče, vše možný pressure platey a tedy. Každopádně, jo, ze začátku je tam docela dost zeslabená hudba. Nevím z jakého důvodu, ale prostě tomu tak je. Myslím, že nemá cenu to řešit, prostě je to jenom slabá hudba. Zesílit si to může každý, takže hudba jde samozřejmě více zesílit v menu. Tak, proto se může zdát jakoby, jo, tady na to potřebuji taky klíč, takže potřebuji nejdřív tamhle, co ten obelisk, umí to něco? Ne. Takže pokud se vám zdá, že ty efekty jsou nesouměrný, tak je to jenom tím, že základně je hodně zeslabená hudba. Tady ten týpek nejde to. Ale počkej, mě zajímá, jestli tu funguje třeba něco. Jo. Aha. Úplně to nefunguje dobře, ale částečně to by to možná šlo natrénovat. Víš co, hit block. Tak. Máme nový sword. Wow, má krásný damage. Tak si ho dáme. Bomba. A open chest. Máme tady krásný modrý klíč. Zřejmě si můžu vybrat do dvou prostor kam jít. Dáme nejspíš finish. Nebo mi to otevře úplně všechno, otevře mi to, bacha. Hodně malých potvor a koukám, že ne všechny jdou úplně vystunovat. A nemá cenu asi úplně řešit HPčka. Nevím, co mám dělat pak tady s těma obyčejnýma věcma, ještě jsem nepřišel na to moc, kde to půjde prodávat, zřejmě později mě tutoriální mise taky k něčemu dovedou. Tak. A sekerka nemá moc velký damage, přesto ji vezmeme, hodnotu 11, tady to má hodnotu 22, jestli to dobře chápu, je tomu tak, to, jo, val, jestli to je value jako cena, tak to je krásně vidět vždycky ze začátku, ten štít nebyl lepší, že ne? Ano, nebyl lepší, byl zatím současně lepší. Dobré, moc se mi líbí, že všechno se krásně projeví na postavě, což hodnotím kladně, já jsem spokojený, je to indie hra, splňuje zatím mé požadavky, jsem s ní spokojen. Nebudu se opakovat, aby to vypadalo, že neříkám, jenom jsem spokojen. A ale prostě, co jsem od toho očekával, tak mě mile překvapilo, že to je docela dobrý. A docela se dost těším, až budeme dělat vlastní dobrodružství. Zajímá mě, jak to bude vypadat. Jak to jako bude vypadat v late gameu, když už dohráme třeba nevím, 10 misí, asi tam žádný tutoriální nebudou a budou tam těžší mise. Víš co, aby lidi netvořili takový ten fast trash. Nevím, jak to mají moc komunitně ošetřený. Prej tam je těch políček 140, co jsem tak čet s tím na Steam foru. A těchto dobrodružství je hrozně moc. Nevím, jsou tu i dialogový okna, co se mi taky líbí, ale je dobře, že to je spoplatněná hra, že to není free to play, tudíž by mohly být ještě nějaký peče, pače, piče, což bych jednoznačně ocenil a v současné době na Steamu veselně nějak za 8,9 Eček, 8,9, nevím, 8 ze 12, což za tuhle cenu, jako když si máme, to není zas tak moc, ta zábava v tom je, můžete tu hrát koop, který vám později někdy ukážu, jak to vlastně vypadá a tady vždycky vidíte final, jakoby final okno z té scény, jak to vypadalo a co jste dostali za odměnu, takže já dám exit tu menu. Hele, odevřela se nám další věc. Unlocknul si loot shrine. You can donate any unwanted loot and your heart. Tvoje těžce vydělané zlato a můžeš unlocknout amazing rewards. Taky tady najdeš loot stežku a kde si můžeš jakoby schovávat svůj loot pro budoucí potřebu. Dobré. Koukejte, vidíte, že se změnila den a noc. Já nevím, co dělá tady ten pán, to bude asi obchodník, nebo je to mrtvá zombie. Talk to, povídej. Naši spadlí hrdinové. We are for them. What? Heroes register at sign. Co to znamená?
Já nevím, k čemu toto je přesně. Jo, to jsou pre-alpha backers, jo, to jsou nějaký speciálně, asi speciální poděkování nějakým, nějaký, víš co, jako, co podpořili festu hru. To je jedno. Dobře, každopádně, já vám děkuju za zkouknutí, Open Inventory. Je to krásný, já si tu hru užívám, myslím si, že jednoznačně stojí za zkouknutí. Jsem s ní spokojen, mile mě překvapila, nečekal jsem upřímně, že to bude až tak dobrý zatím, jak to vypadá. Samozřejmě máme první díl, první seznámení s hrou, uvidíme později a jak to bude hlavně vypadat třeba nevím, tak u takového 5. 6. dílu, kdy si projdeme více dobrodružství. Jsou to krátký, rychlý mise, jde o lootování, o kreaci, o dobrodružství. Zajímá mě, jak bude vypadat ten kop, což si ukážeme později. Tak jo, já už to nebudu prodlužovat. Děkuji vám moc za zkouknutí, mějte se moc hezky, těším se na vás u dalších dílů a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno, já ti ještě jednou děkuji moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz, všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.